Čau, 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 zdravím vás, zdraví jsme ti při dnešním dílu The Dropper, nové, no vlastně ona není nová, Minecraftové mapy. Disconnected. A je tu se mnou Crescendo Beamy, který má roupy. Čau, čau, zdravím vás, Minecraft 12 je tady The Dropper s Royce Mikeyem. Ano, uvádím to už po druhý, jenomže jsem trošku šíleně pláknutý do hlavy. Protože jsem strašně, mám strašně dobrou náladu z důvodu, že se mi teďko dneska přeinstaloval, nebo dokončil jsem přeinstalaci Windowsu a jsem z toho celý úplně dobře, šťastný. Prostě, tak mi začneme. Takže tak jednoduchý pravidla, nic složitýho. Welcome in Dropper 1.2 by bigger, nevím jak to říct. One goal, survive počkej, the fall. Počkej, one rule, don't break blocks. To znamená, vítejte v Dropperu 1.2 od Bigreho, pardon, z Team. Jako jedna úloha nebo jakoby cíl, přežijte pád, jedno pravidlo, neodničte bloky, jo, kršíte speciálně pro tebe. Important, video settings, render distance 4, brightness right, ach jo, clothes off and play in peaceful. To znamená, že my už máme dávno na mapě nastavený peaceful, to znamená, že je důležité. Mějte se video settings na far, to já mám Optifine, jenom tak pro zajímavost. Mě zajímalo, co je s tou myškou. Plus mám ještě nějaký věcičky. To mluvám, ale brightness, ještě řeším trošku myšku. Brightness right, bright, to znamená jako úplně nejsvětlejší, clothes off, což jsem udělal, a play in peaceful, jsem říkal. Doufám, že to mám crash taky, pokud ne, dostaneme přes držku, můžeme jít. Že peaceful. Čekaj. Peaceful už tu je. Pojď. Ještě minutku počkej. Já tady jenom vyhledám zařízení myš. A podívám na se hlas. Nastavení rychlosti. Jo. Čekaj, já jenom tady. Pardon. Tak. Honem Pepíku. No, mělo by to být OK. Hele, zvýšil jsem si frame rate 35. Možná bych se mohl zvýšit ještě víc. Aha, ono to už zvyšuje se, nechápu. Use a bed to save. You're allowed to make this set time set to sleep. You must save before each drop. To znamená, že ty si musíš vzít bednu. Takže tohle to všechno je moje. A můžeme si nastavit takhle noc. Yes. A vyspinkat se. A já padám pod mapu. Oh, epic. Crescendo, spinkáš? Ne. Tak spinkej. Já se zbavím postelí. Dobrý, už jsem. Proč padám pod mapu? To je taková ta... Ježíš, ty jsi magor. Já se zbavím chvilku, zbavím se těch postelí. No tady máš ode mě nějaký dárek. No, speed potions. Určitě dvojka, že jo? Jednička. Ale na 8 minut. One level, madness. Tak, jdeme na to, Crescendo. Takže většinou to bývá tak, že uděláte. No, mačky. Tady ještě, počkej, tady ještě něco je. Send on the gold block and push the button. To znamená, že já musím jít sem, zatáhnout za tohle a mačknout tlačítko. Jupí! Wow, musí se trefit do vody. Wow. Hele, diamant, můj. Ty dám. Tady se sbírají i diamanty, když o tom neříkal ten autor té mapy. Tak jdeme. Jo, jsem tudy. Ošklivé zvuky si nechte na někoho jiného, my se jich nebojíme. Počkej, a o co tu jde? Jako to musíme pokud dojít, no, pát, je to vlastně padací, takže to je single player, sem nepůjdem, jdeme do multiplayeru. Co to je? To je ta tajta. Aha, už jsem se bugnul. To čo? Je! Já to udělám rychleji. Mikey mi tam vleze, to je... Já to udělám jinak, protože on neříkal nic o tom, že si nemůžu dát to, game mod. A tady to dělal i ten, Xehops, z kanálu Blue Xehops, jestli znáte. Určitě znáte, jestli ne, tak vám prostě už nic není pomoci. Takže tady to lítání určitě budu dělat, protože tady to nefunguje. Tady do toho vždycky vleze crash a po žebříku to dělat nebudu. Tady to občas ani nefunguje v multiplayeru, jo. Takže, už jsem nahoře. Takže to taky není úplně ideální. A někdo na chodbě mluví. Omlouvám se. Tak, už jsme nahoře. Here we go.
se tohle? Vypneme si kreativ. To je checkpoint. To když takhle zmáč... Aha, ono to není písmo. To když takhle zmáčkneš, tak se dostaneme hnedka na tu, co byla předtím, víš, na tu mapičku. Taky dost epic. Může mít? Dobrý. Hele, tady je ta. Tady jsou nějaký postýlky. Postýlky. A sem si uložíme vždycky do té ender chesty a budu dávat diamanty a všechny věci, co najdem. Čekaj, speed potiony ne, ty jsou k ničemu moc. Protože v připadání mi mám moc speed potiony nepomůžou. Tak spinkat. A se napiju jenom tak jako mimochodem. Level 2 file. Proč spíš zase? No protože si asi to uložím, ne? No tak tamhle máme ten checkpoint, ne? No ono, budeme hodně padat a pak budeš rád, když to bude hnedka u té díry uložený, neboj se. Nebo já to moc dobře viděl. Normálně kdybys viděl, jak se u toho ten Simon, jak to řval, no, chudák prostě. No, ale už to se... taky sem. Nebo... Nemusí, ono stačí to jenom otevřít, ono jako není úplně nutný to otevírat vždycky, když... Ale já ti to velice rád předvedu. Spadni, aha, tak nic. Počkej, tady jsem to dělal, počkej. Hop. Já tady mám teda ten Optifine, takže asi zhruba semhle. Počkej, takhle bych věděl. Jo, a tady je voda. Tady je voda do té vody, yes, za 10 bodů. Lidiči, tohle to bylo vynikající na první pokus, to se mi ještě nepovedlo. Teď ještě crashen na BMXe. To mám jít? Diamond! To je tamhle prasa. Musí spadnout do té vody, jo. Dvě prasata. Už... Čekaj, mám ještě ten speed, oh, yeah. Prasátka, yeah, motherfucka, ahoj. Hitnul jsem prasátko. What the? Jo, you are allowed to fly upstairs, only here. To znamená jako, že můžu nahoru vyletět. Ale koukej, tohle jo. Njou. Já hezky ahoj. Pojedu. Ahoj. Tak mě to nevodí. Trlololololol. Se mohl dát ten plugin na ten kompas, aby to bylo rychlejší. Pozdě. Mohl bych si vypnout race minimapu, ale teď už to dělat nebudu. No, je, já mám otevřený okno, no snad to nebude slyšet. Jinak já tady to snad ještě stihnu uploadovat, jo, až než bude... Ten novej update, tak tady u toho se podělám těma zvukama, jak budeš plhat potom... To jo, no, ty nový zvuky budou pro. Z toho teda jako jsem chtěl udělat video, ale nakonec jsem neudělal. Hele, tady je speed potion, oh, dva. Jo, uděláme ho spolu a určitě si i zahrajeme na nový verzi. Úplně, už se na to celkem trošku těší. Jo. Teda pokud Mikey nekecal. A na co? Jo, je to multiplayer. No, ale tak jako zahrajeme spolu, ne? Jo. Normálně. Já jsem chtěl spíš říct to, že budeme hrát, že budeme na tom 4Games v Praze, který se bude konat za pár dní, vlastně dneska je čtvrtek večer. Je čtvrtek večer, zítra jsou prázdky a v sobotu jedem, takže se uvidíme s Minecraftákem, Gio motherfucka. Crashy, už spíš? Doufám, že se tam s váma i setkáme, Mikey by měl mít internet v mobilu, takže by měl dávat co děláme zrovna na Facebook, nejspíš. Jo, řekneme jako, hej, jsme tady, můžete přijít, podívat se, no, tak. Jasně. Kdo by chtěl, i když o tom velice pochybuju, ale tak možná někdo se najde a chtěl by náš autogram, tak není problém, si myslím. Myslíš, že by někdo chtěl náš autogram? No, nevím. Dobrý vtip. Možná tak fotku s náma, no to bych jako pochopil, autogram jako úplně si nemyslím, že by někdo od nás chtěl. My jsme lamky. Tak, spočkala. Už spíš? Level 3. Už spíš? Ježiš, stačí se jenom položit na a to, ne? Ne, já se chci vyspinkat. Počkejte speed... Těma speed potions... Ježiš, pojď spát už. Jo, už spím. Už jsem se propadl do patra, no dobrý. Tady je ta haldička. Ta hustý. Kámo, počkej, tady se dá někde vyskočit to. Ven, já to viděl od toho, to dělal nějak ten, ne, počkej, tady ne vlastně, tady to nedělal, Luis, ne, oh no, you didn't, počkej, jo, dobrý, tento měřící systém, aka, jak se tomu nadává, jo, Optifine, tak je velice výhodný, Crash už skáče, nebo? Ne, ještě tady koukám, chvilku počkej. Počkej, někdo furt píše na ten, takže někdo otravuje na Steamu. Já jdu zase moc napřed. Já něco zkusím.
You are allowed jo, hej. to fly upstairs. A ani nemusím skákat potom do vody. No, takhle to bude dělat třeba 500 000 roku. Pravda. Myslím, že se rozsekáš. Tak ne. Já se nerozsekám. Pojď, mám diamond. Jinak mám ty fateful textury, kdyby to někoho opravdu zajímalo. Let's go! Jinak už již brzy začnu s tím recenzováním her aka Griplay nebo Gamepage, jakože se vezmu normálně třeba jednou za 14 dní ode mě bude video, kde budu recenzovat hry, co je novýho a tak. Takže na to se určitě připravte, už jsem dohodl s grafikem nějakou tu grafiku, že jo, Crescendo Beamix. Když Crash dělat, nebude dělat ty recenze asi, protože on na to nemá moc mozek. Tak, já budu dělat recenze, ale tak jako budu dělat recenze, nebo spíš nebudu dělat recenze, ale spíš udělám jenom to, co třeba hraju a tak dále. No, to nejsou recenze. No nejsou. Budeme to dělat jenom tak, že prostě si lehneme. A zase no, půjdeme. Tak otevřem to a půjdeme. Tady jsou autíčka. Course. Jdeme? Ty autíčka. Tady přesně vím, kam mám skočit. Do tady toho vodního auta! Uf. Hele, tady je taky vodní auto. Ale menší. To je pravda. To je spíš autobus. Najdem nějaký ty, počkej, já teďka nevím, tady někde měla být taky ta bedna. Juknem po ní. Lalalala, bedrock. Und nic. Ach jo. Hele, bedna. Oh yeah, diamantík. To je paráda. Tak jdem. Ty vůbec ty diamanty nezbíráš, čověče. Tak když je sbíráš ty, tak na co já, že? Ok. Počkej, tady to určitě nebude fungovat. Hej, teď koukám. Ono... Hej, ono to funguje, no tak to ne. To nechceš, kámo. No dobrý, no, tak to fungovalo jenom do poloviny, no. Čekaj, já dám top, Royce Mikey, Crash CZ. Počkám, až bude nahoře, já se pak portnu. Už jsi nahoře? Asi ne, slyším ještě výtah. Dělej! A byl jsem dřív jak výtah. Ale dělej! No jsem tam, ty idiot. Good. Tak, 4 diamantíky a bedrock. Proč píš takhle na hraně? Jej. My to dáváme nějak moc dobře, to se mi nechce líbit. Oh no, you didn't. Tyhle, tady to bude dost vodršku. Počkej, já to skočím. A on mi tam leze, ne? Počkej, takhle? Jo. Yes, na první pokus. Tady někde, tady myslím, že jsi... To ne, tohle mě zabíjí. Začínají nám hezké písničky z Minecraftu. To znamená, že je stlumíme. Jsem tam. Já zase Rojsovi tady vlastně ne. Ten. Tak? Můžeš, já tady mezi tím najdu bedničku, protože tady jsem ji nenašel, když jsem to hrál v singlu. A to ti teda řekl, ale tady je postel. Proč to je miliarda postelí, prosím? Ty vado, kdyby... Čekal. Kdyby co? Kdyby sem hodili ten můj výtah, nejrychlejší výtah v Minecraftu. Tak by nefungovalo. Tak by nefungovalo, protože je tady nová verze. Ale v dřívějších verzích byl úplně úžasný. Aha, on se tady vlastně rozlít. Ty víš, Matě, jaké mysli, ne? Počkej, já vlastně můžu pokládat postele, co? No tak nic, no. Já netuším, kde tady ta bedna je, takže na ní kašlu.
Jestli jsem ji viděl a vy zase budete jít toho, ale on tamhle byl a ten vás zase jako prostě jako prostě dám dislike, jako prostě vy jste jako neviděli, jo, tak jako úplně to jako dost děláte často. Ty dislikeujete, protože něco nevidíme. Teda nemyslím všichni, jo, ale někteří lidé by se nad sebou měli velice zamyslet. My vlastně jenom vám předvádíme to, co my hrajeme. My vám nepředvádíme nic jiného. Takže vlastně vy nemáte důvod, proč nás hejtovat. Počkej, tady to nechci, postýlka. Tak to máme skočit tamhle? Jo. Yeah, to je hustý. You don't say. Je, yeah, to je vlastně tady to, jo jo jo. Musíš takhle, yeah, motherfucker. Musíš Je to je takhle. Musíš být pro. To je sprcha, víš, to je taková super věcička. No, mě to došlo. Proč se... to je ta druhá. Krši, až budeš tam nahoře, koukni se tam, prosím tě, jestli tam někde neuvidíš ten... bedničku, protože já už nahoru nevyskočím znova. Myslím, že tohle je novej ten. Ach jo, ten udá. Jdeme dál. Dej noc. Kdybychom to natáčeli oba dva, bylo by to lepší. Dobře. Proč zase oba dva? No, jen tak říkám, že by to bylo taky super, jako, ale jako jenom tak jako... Hele, letí... Spadl. Seš tam nahoře, vidíš někde bedínku? Bedínku. Vidíš někde bedínku? Bedínku. Nevidím bedínku. Tak není kašlem. Ty? Let's go. Kde se cítím? Hele, tady něco je. Tak se tam koukni, já jsem tam koukal a říkám, to jenom, no jo, odtok. Tak pojď dolů a... Tady nic, jo? Ne, tam nemůžeš skočit právě, tak proto. A tady? Počkej, tady to fungovalo ale jenom chvíli, tak uvidíme. Aha, jasně, určitě. Tak tohle. To taky už nefunguje rovnou. To ovšem pak jo. To je hustý, to je jak Call of Duty. Nebo CSS. Tak ne, o, já už jsem nahoře, jo. Tyjo, to je hustý, tyhle. Ty vozíčky jsou nějaký moc pro na můj vkus. No. Už jsem nahoře. Teda jakože fungují. Na to se toho se spíš divím. Byl jsem nahoře dřív než ten. Počkej, speed position, berem. Můžeš se na mě portnout, jestli chceš. To asi dělám. Bedínka. Spinkalinen, pokračovalinen. Oh, tak tohle je masakrózní. Tady je to, tady je nakreslený přesně jak to funguje. Já jsem na to koukal a je, tady to je první. To oho je jakoby průles. To znamená, že ty musíš spadnout do lávy. Přesně, počkej, on je to vlastně tady. Přesně tam jsem nechtěl. Takže teďka tady budu mít miliony deed pointů. Tady se... Oh, tak to bylo epic. Počkej, já teďka nevím, crescendo. Počkej, sem. Jo, sem. A tady už je fail. Počkej, takže... 1, 2, 3. Takže sem, sem už ne. Takže. Sem. Sem už ne. Musíš být pro. Hej, kde jsem? Sem, sem už ne. Ježíš, proč? Ježíš Maria. Ty pointy mě velice kašlou. Tak počkej, to uděláme jinak, počkej, ty já naštěstí nemám minimapu. Počkej, já to skočím už úplně sem a pak se tam nedoskočí, takže... Počkej, co když skočím tamhle do... Co když skočím sem? Jo, počkej, tady se to dá proletět, super, tak tím proletíme. Pokud to jde... Tudy už to zase nejde, počkej, takže těma dvěma nahoře to jde proskočit, výborně, dobrý vědět. Takže jeden, dva, tím už ne. Těma dvěma nahoře, tady takhle. Ne, na opačný straně. Jeden, dva, au. Tři. Ne, sakra. Počkej, tady jo. Jeden, dva, tři.
Aha, tady už zase ne, výborně, tak dobrý vědět, takže tady tím budeme skákat. No, je Počkej, to kde... jeden, tři vpravo, jakoby. Aha, a pak, damn it! A pak dva vlevo. OK, CJ! Čekej, tady, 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 a pak semhle! Yeah, motherfucker, jsem dole, crashy! Tomu ne, to není uvěřitelný, prostě, ale jsem dole, jako prostě. Hele, tady je bedínka. Yay! Tady je to nějaký plesnivý. Teda divný, teda, doufám, že mi do... Krůty! A já, stůj, počkej, já nechci torčky. Kde seš? A já. Dej mi maso! Kašlu na tebe. Čekujem tady to. Už to nefunguje. Moc blízko. Motherfucker, dobrý. Jeden, dva, tak asi budu jezdit vozíkama. Krši, už jsem skoro nahoře. Jo, tak se na mě portni, až ti řeknu. Tři, dva. To tady ty torčky, sakra. To je trošičku retardovaný. Už jsem nahoře, kršen do BMX. Hele, výborně. Hop. Dobrý den. Jdeme. 1.345. Honem rychle. Toto trvá, tyhle. Nechám, proč to dělat takhle obrovský. Mohli by to udělat jinak, ale nechci se jim plíst do řemesla. Oni se mi taky nepletou do řemesla. Pardon. What the heck is that thing? To bys si chtěl. Oh, já to bugnul. Výborně. Oh, nope! Jo, tady musím skočit do toho hajzlu. Hop, ne! Oh no, you didn't. Oh no! Tak teď jsem to nevychytal. Hop. Počkej, ještě kousek. Tak to dnes to bylo v ořízek. Ale já jsem rozbil tu... Počkej, já chci bicí tyčku. Jenom já. Hele, mají tu rozbitý záchod. Já to přeskočil. Hele, vajíčko. Malá slepička, ahoj, jak je? Hej, koukni na mě. Jsi zlá. A jak se tu spawnou ty zombíce, Mikey, přitom tady nemůžou. Co? Ke mně. Co chceš? Mám jsem bicí tyčku. Bicí tyčka. Ale jo, pojď si kousíček, pojď, ne, pojď. Kde seš? Jdu se podívat po bedničce. Lol, hajzl papír růžovej, taky dobrý. What the? Já tady vidím creepery. Jasně, že se tu spawnou, ne? Ale to ne, čtyři na místě. To mi probugli. Tak to máš jako fakt hustý creepery úplně. Já žádný nevidím teda. F2. Omlouvám se. Hop. To je hustý. Co prosím? Tam jsou, ne, jinak no, nemůžete napsat další numopu, kterou můžeme hrát. Takovýhle krátký dropper, protože to je jenom 16 levelů padání vlastně. Tady to je nefunkční. Jasný. Takže... Mě to hází vedle, ty vado, proč mě to hází vedle? Protože seš trolololololo. Chceš být plně hustej. Předběhl jsem čas, pojď Matrix. Oh yeah, motherfucker. What the f is this shit? Počkej, to znamená... Jo, jsem dám diamantík, vezmu si tu bedínku. Vyspinkám se. Jsou nás už noci. Spinkej! Dobrý. Tak. A tady jdu otevřít checkpoint. Oh yeah, motherfucker. Dobrý den. Tu někdo? Asi ne. Kašlou na nás, vidíš, jak se na nás... Land on the web, což je? Member to set to difficulty to peaceful. Hele, ten... Přehnan. Step by step. Oh my god, to je úplně... Jo, tady jsem skončil v singlu. Oh yes.
Počkej, tady musíš skočit do těch pavučin. Koukej, tady musíš skočit do těch pavučin. Protože úplně bude ninja, úplně hardcore. Cokrát, nemůžu moc dejchat, musím se napít. A co s těma pavučinama? Mě tě zpomalí, když padáš, nehituje tě to. Počkej, ale vidím další pavučiny. Epic. A tam je mobil. Telefon, za telefonem nočovi. Ach jo, amatér. Jupí! Oh no. Here, ale tamhle mám pro bugyho creepera. No tak, dělej, máš na to, kámo, máš na to. Ach jo. Už mě to nebaví. Moc daleko. S tím musím hrát. Bych se na tebe pro... Kde je nějaká voda, sakra? Nemusíš nutně skákat do vody, můžeš i na listí. Teda jako na tu klimp, víš co. To někde je? Ne, tohle to nemyslím. Ale já mám takový silný pocit, že jsem skákal... Tamhle to je asi voda. Musíme to ještě. No. Je, už jsem viděl vodu. Tamhle je voda. Tady jsou nějaký GPSky, nebo co to je. To se musí... Jo, počkej, já na to koukám i na čím směrem. OK, už to chápu. Ten hrníček je ale stejně hustý. Čili co když to udělám následovně? Hop. Bereš to moc ninja pro skill plně. Hop. A pak. Hop. A pak. Hop. Čekej, tam asi už neskočím. Oh no, tak tam už určitě neskočím. Čekej, tady je voda. OK, dobrý vědět. A... Dobrý, čekej, teď jsem tady. Tam jsou chobotnice, což není úplně ideální. Čekej, tak půjdem semhle. Yes. A teď do té vody. Odstrapné, já už jsem tam. Probuglej creeper. Počkej, kam teďko? To je pračka. Asi. Aha. A co docela jste? Dobrá pračka na to, že ne to nevětejka. Já mám takový... Počkej, ne, počkej. Tamhle je taky voda. Já mám takový silný pocit, bychom měli sem. Takhle jo, dobrý. A já nevím ne? Pak kam dál. Tady jsem. Čekej, tamhle je nějaký kostě a hromada creeperů. Ale já mám takové, já jsem měl pocit, že mám jít tam, i když to je vlastně udělaný, bys tam nemohl. Já fakt nevím. Nevím. Čekej, tamhle je to nějak divný. Tyvá, přesunu, že ten shift a už to vidím, tyvá, spadnu. Toho držím tak usilovně až k skřípe. Ale tamhle je taky voda, víš? Jo, a tam skočíme, viď, tak to zkus. Hej, ty hňub. Jí. Já se dostanu do akvárka. Jak myslíš? Počkej, nemáme jít odtamtud spíš někam. Ach jo, ten dropper už začíná být těžší. Počkej, já skočím tamhle. Good. Teď takhle. Dobrý. Trošku parkouru do toho. Hop. Hele, tvoje mlátící tyčka. A už ji nemáš. Ale a tady už se to dá jumpnout, no počkej, já to radši nebudu riskovat, to skočím nejdřív sem, tak. To je tamhle, to je asi růžová lednička. To jo, no. A teď tudy. Oh yeah, jsem dole, bičky. Hej, mluvím na vás, bičky, jsem dole. Vy si nic neuděláte, co? Ty seš bičky? Tak se juknem po nějaký bedničce, než doskáčeš. Lol, jak je tamhle, ne úplně. Musíš to přeskákat jako normálně, jestli mi... Hele, bedínka, jak se tam dostanu? Hele, tam je ten duch. Počkej, já tam ale chci, prosím. Jak se tam mám dostat, prosím? To je divný. Tam bych se měl dostat, ale nemůžu. Možná přes postel, ale tu sebou nemám, i když ta je taky dost malá. Já kam ty jsi skočil, ty hnuté? Já neskákal. Já jsem hodně dělal malinkaté skočíky, jako kamzík. To je divný. Počkej, co trolím, když já tam vlastně můžu jumpnout a vzít si to, ne? Logika. Ta mapa je i trošičku logická. Ježíš, ono se tam dá tudy jít. Ach jo. Hele, tady se... Epic.
já se omlouvám. Pardon, nikdo nic neudělal. A tady bude pod tím bedrock. Som říkal. Tak máme diamant. A máme stick, teda naopak. Co s toho uděláme? Lopatičku. Ne, blbost. Já se omlouvám, ale jdu něco odníst a hned jsem tady. Já vím, jsem hrozný. Luck. OK. OK, CJ. Jsem to hned. Oh, no. Tak. What the fuck? To bylo divný. Jdem nahoru. Tady to je celkem rychlejší než ten výtah. Ale zase to musíte držet pravý tlačítko. To si nevyberem. Je to docela vysoko, to mohli udělat jinak. Třeba, že jakoby mohl stáhnout server s pluginem nebo něco v tom smyslu, ale já chci nahoru. Cudanke? Počkej, tak kudy mám jít? Jo, tady je checkpoint, OK. Dobrý den. A my teď půjdeme semhle. Jo, 7 diamantů, yes. Tak. A já dám noci, když to vlastně už je co. Aha, tak není. Tak, dáme noc. Jednoduše. Op. Dáme ne, děleno, ne. Líbet. A počkáme na Crescenda BMXe. Oh, rail. Ještě nám předbývá 6 levelů. Prasátka, to bych mohl taky nějak třeba naspawnovat. Já se kouknu, kolik máme nahráno a počkám na Crescenda a pak tu budem. OK, takže my jsme zpátky, Crescenda zase doretardil. Čau, čau. A my pokračujeme. Pokračuje. Jsem si jistý, kam mám skočit, takže skočím zkrátka. Jo, počkat, tak jsem asi skákat určitě nemám. Dobře, dobrý vědět. Takže to chce skočit... Rail. Do jedné té díry, ale to bylo velice špatně. Je železnice, ne? Ne, rail je... Rail... No, jak to vezmeš, jo? Počkej, takhle... Tady jsou dveře. Až takhle hnusný to je, jo. Dobrý, ha, moje tyčka, moje. Oh, yeah. Takže jsem už jsem to skočil, Crashy, měl by se spolepšit. No já jdu to. Udělat spawn point. Aha. Trololo. Jinak už to má 31 minut, až mi budeme pokračovat dalším díle a snad už to dohrajeme, takže to bude mapa opravdu na dva díly. Takže doufám, že se vám tato epizoda líbila a doufám, že se uvidíme při dalším díle tohoto pěkné mapy. Ahoj! Ciao, ciao.